nazdar Senmáci, zdravím vás s dalším videem. Dnes jsme na lokalitě, která je kousek od Olomouce. Možná tohle místo někteří poznáte. No a na téhle lokalitě žije celá řada různých obojživelníků, no a já bych vám rád některé z nich představil. Takže podíváme se, co se nám tady podaří chytit. No a podíváme se taky, jestli tady nejsou jediní živočichové. Už jsem tady nějaké zahlédl, takže určitě bude celá ta čeda, o čem se dnes bavit. Tak jdu se po něčem kouknout a zatím ahoj. Tak ahoj, podíváme se, co se nám podařilo na lokalitě, o které jsem mluvil před chvilkou, nalovit. Máme tady několik zástupců hmyzu. My přestože teď probíráme ryby a obojživelníky, tak se k tomu vrátíme, protože je škoda se o těchto zástupcích nepobavit. No a máme tady i jednoho zástupce měkkýšů, pokud mi někde neutekl. Začneme tímhle s tím obrem. Jedná se o vodomila černého, je to vůbec největší vodní brouk na světě, no a žije i v České republice. Suchozemští brouci jsou o něco větší ještě, nebo najdeme mezi nimi i větší exempláře. Tohle je opravdu největší vodní brouk světa. Přestože je takhle velký, tak se nejedná o žádného dravce. Tenhle ten brouk je výhradní bíložravec, živí se vodními rostlinami. No a právě v kořenech těch vodních rostlin a údna stojatých, případně pomalu tekoucích vod, tenhle brouk žije. Jeho larva, ta dravá je, tam je to trošičku jiné, ta jeho larva se živí vodními jikrami, no a sama se stává potom potravou ryb. Larva vylézá v době, kdy vlastně se chystá kuklit na souš, zakuklí se na souši, no a tam potom se dokončuje vlastně proměna tohoto brouka, tohoto živočicha, no a do vody se potom dostává už tenhle ten dospělý jedinec. Na co bych rád ještě u tohoto živočicha upozornil, jsou zadní končetiny. Ty zadní končetiny jsou výborně uspůsobené plavání. Vy to tady moc dobře neuvidíte, ale na těch končetinách jsou chloupky a ty chloupky pomáhají mnohem lepšímu záběru, přestože ten Hansen brouk není, jak už jsem říkal, žádný nějak výborný plavec, spíš opravdu jenom leze pod ně. Tak zkusíme se podívat, jestli mě bude ochotný pustit. Takže se můžete podívat na, nevím, a jo, je to tam vidět. Takže jsou opravdu vidět chloupky na těch zadních končetinách, takže má výborný záběr. Takže tohle je vodomil černý. Můžeme se ještě podívat, jestli to bude vidět ze spodu. Tam nachytán vlastně kyslík, nachytán vzduch. Takové stříbřité tělo ze spodu. Myslím, že to trošku vidět je. Tak, co tady máme dál? Kromě vodomila, tady máme dva zástupce vodních ploštic. Teď přemýšlím, kde mi ta jedna utekla, takže aspoň tu jednu. Takže tohle z toho. Ten krásný kousek je z pleštule blátivá. Tak a vy už na ní spoustu věcí poznáte. Když se podíváte na ty přední končetiny, tak jasně vidíte, že je to noha, která je perfektně připravená, nachystána k uchvatování nějaké kořisti, globu kořisti. Z pleštule blátivá má teda přeměněné přední končetiny na takzvané končetiny loupeživé, ty najdeme i u kudlanky. Jinak vidíte ploché tělo. Polokrovky, ty moc dobře vidět nejsou. No a ta trubička vzadu, to je součást jeho dýchacího orgánu. Z pleštule vystrčí tuhle trubičku nad hladinu, takový šnorchl, nadechne se a vlastně vůbec nemusí celá vylézt. Jakým způsobem, ještě se vrátím tomu, jakým způsobem loví. Takže kořist chytá ze zálohy. Přiblíží se ke dnu, zvíří bahno, nechá na sebe usednout vlastně kal, no a čeká pod tím bahnem, až se objeví nějaká kořist, na kterou může prostě zaútočit. Uchvátí těmi loupeživými končetinami. Hlava je vlastně skrytá částečně ve zbytku těla. Svou kořist nabodne bodavě satým ústním ústrojím, to si asi taky vzpomínáte, že jsme mluvili, že ploštice mají velmi často bodavě satý ústní ústrojí, no a pustí do ní jed a trávicí enzymy. Počká, až se kořist uvnitř rozloží na takovou tekutou kašovitou hmotu a vysaje ji.
takže Splešťule blátivá. Jinak je taky známá ze spousty kreslených pohádek, objevila se v příbězích včelích medvídků Splešťule. Tak, Splešťule blátivá. Tak, posledním živočichem, kterého tady dneska mám, je tahle ta další vodní dravá ploštice, jmenuje se bodule. A nejsem úplně nadšen z toho, že ji mám na ruce, protože se jí říká vodní včela a to svoje jméno nezískala jen tak, protože dokáže opravdu velmi bolestivě a nepříjemně bodnout. Je to teda poměrně významný dravec ze skupiny ploštic. Živí se drobnými bezobratlými i drobnými měkkýši. Zároveň je indikátorem čistých vod. Takže pokud ji někde uvidíte, tak si můžete být jistí, že ta voda, ve které ty bodule je opravdu čistá. V poslední době se k nám do přírody vrací, v nedávné minulosti tady zas až tak častá nebyla. Je to skvělý plavec, vidíte, že pohybuje hlavně těma zadníma nohama. Ty zadní nohy jsou uspůsobené k plavání, podobně jako u toho brouka, kterého jsme měli před okamžikem, u toho vodomila černého. Jsou ty zadní nohy opět opatřené chloupky, a ty chloupky vlastně zvětšují tu záběrovou plochu té zadní končetiny. Jinak jsou vidět polokrovky, což je typické vlastně pro všechny ploštice, celou tuhle skupinu hmyzu. A jak je to s jejím nadechováním? Nadechuje se zadečkem, kdy vynoří nad hladinu zadeček, nabere vlastně vzduch pod polokrovky a ten potom dál pokračuje do hrudních komůrek. Když to zhrneme, tak jsme dneska viděli jednoho brouka, vodomila černého, no a dva zástupce vodních ploštic, Splešťuli blátivou a boduli. No a já teď po tom natáčení půjdu zase vypustit tyhle živočichy zpátky do jejich přirozeného prostředí, takže do toho místa, kde jsem je vzal. Zatím ahoj. Tak všechny oboživelníky jsem vrátil zpátky do jejich přirozeného prostředí. Stejně tak vodomila, Splešťulí a bodulí. No a vzhledem k tomu, že vidíte, že začíná pěkně pršet, začíná být hezky zataženo a já bych nerad absolutně promoknul, tak frčím zpátky, stejně mám obavu, že mě to nemine. Tak jo, zatím nazdar.